Bílém Jelenovi hraju druhou ženu, což je takové mystifikační, každý si pod tím může dosadit, co chce, druhá žena, co znamená v každém životě muže, nebo i ženy. A tím, že se jedná o detektivku, tak nechci prozrazovat víc. Inscenace Bílý jelen je pro mě hlavně výjimečná tím, že je přeložena pro naše divadlo, takže je pro mě důležitá, že něco takového u nás vzniklo. A hlavně je to inscenace Floriana Zellera, který je velmi uznávaný a velmi dobrý dramatik, který má dokonce Oscara za adaptovaný scénář. Takže toho si velmi vážím já, že něco takového tady vůbec můžeme u takového pána dělat. Bílého jelena určitě přijďte, jenom kvůli tomu, už jenom, že je třeba kratší stopáž, takže se rychleji dostanete domů. Ale zároveň dostanete fantastické představení od všech našich kolegů. Je to inscenace, která je náročná na vnímání, na usledování, ale zároveň je taková objevná, je velmi propracovaná, je velmi promyšlená a my máme teda všichni rádi, teda já třeba konkrétně.